Čau, tady dnes vás to vítám u našeho prvního videa a tu ze hry Brawl Stars. Takže dnes bych tu udělal takovou věc, že bychom si trošku popovídali, abyste věděli, co jsem za hráče. Kdybyste třeba nevěděli, ale já jsem točil i na kanál Kuba 17, takže jako můžete se tam kouknout. Někdy tam samozřejmě budeme točit znovu, ale budeme se teda podívat, co hraju nejvíc. Tak, nejvíc hraju tady za Dynamika. Tehdy jsem si koupil moldy Majka. Pak tady mám PSG Majka a z Ranked Star Dropu mi padl Dynasty Mike. Mám tady Hypercharge, Gadget, mám jeden, Geary mám 2, Star Powerky mám 2. Jinak, kdybyste třeba viděli, že točím video s Dynajumpem, já moc ten Dynajump nemám, já spíše hraju tady ten, ale zkoušel jsem trošku Dynajump, jinak mám ten Demolition. Tak, jdeme se kouknout na dalšího brawlera. Máme tu Groma. Hodně lidí mi říkalo, že Grom není dobrý brawler, ale já ho mám hodně rád a hraju za něho. Jinak žádný skin na něho nemám, ale Gadget a Hypercharge na něho mám na něho Mastery Silver 3 a mám tady, mám tady player ikonky a player piny. Dalšího tu máme Edgara. Edgara jsem hrál v té době, co byl ještě v módě a hráli ho hodně lidí, ale teďka je jedna z nejméně nenáviděných postav Brawl Stars. Mám tady na něho Blackbeard skin, ale spíš hraju, když jsem hrával, tak jsem hrával tady s tímto. Jinak Mastery Silver 3, jak u Groma. A Hypercharge jsem si kupoval, tady mám 2 gadgety. Geary mám 2. Star Powerku mám 1. A to je tak všechno. Ještě bych dal tady Franka. Je tady Hypercharge, 2 gadgety. Víc teda používám tady tuto. A Star Powerku mám tuto. Mastery mám Silver 1. Skiny mám tady tyto 3. A nejvíc hraju tady za tento. Ten mi přijde takový nejlepší na to. Tak, hodně hraju za Piper. Na tu teda jako hraju spíš banty, někdy knockouty, ale jinak Mastery máme Silver 2. Skiny tady Pink Piper. Jinak Hypercharge ještě mám zamknutou, což jsem si ještě neupgradel, ale to je Piper vše. Tady máme Mortise. Toho teďka v poslední době tolik nehraju, ale hodně lidí má tady tento Mecha Mortis skin. Nebo někteří mají jiný Mecha Mortis skin. Ještě jiný, vím, že jsou. Tak, Fang. Můj oblíbený brawler, Vanguard. Mám na něho skin mytický Vanguard, ale jinak Bronze 1, Mastery. Takže, kdo jste ještě neodehrál challenge v Brawl Stars, tady tuto challenge Melody, tak ji odehrejte, protože můžete získat nového brawlera a tu Melody. Já jsem to odehrál, získal jsem ho, ještě jsem si tolik nestihl upgradenout, ale když prohráte 3krát, tak si za 9 gemů můžete koupit další 2 na 2 prohry, jako kdyby. No, to bylo asi k Melody všechno, takže toto takhle vypadá můj účet. Takže trofejí mám 26 681, to je asi nejvíc, co mám. Takže, jinak, tady jsou hodně friendů. Někteří možná, kteří koukáte na můj kanál, tak se tam ani najdete. Bo koukali jste se spíše. Možná byste se tam našli, nevím. Někteří byste se tam teoreticky mohli najít. No, ale to je jedno. Dále. Mám 73 brawlerů. Hodně Hyperchargek. A Gold 1, Gold 2. Tuhle season.
Jinak nejvíc jsem měl tady Diamond 1 jsem měl. Nejvíc. A to bylo pro dnešní video vše. Pro naše uvítací video. Tak zatím si nahoďte. Hoďte like, odběr a zatím čau.